službu nemá? Jel do Prahy. Docent Horký si pozval Davida k operaci toho malého kluka. Naštvaná parťačka? Proč mě nevzal s tebou? Protože jsem lepší operatér. Potrestaná rebelka? Proti tuhle parádu udělám. Jeden skvělý tatar v Egyptě. A zkratová reakce. Nemám pro vás dobré zprávy. Váš muž se bohužel té švýcarské studie nemůže zúčastnit. Co pak ho chcete nechat umřít? Ale to není... Normálně se říká třeba díky za to, že jste se o mě postarali. Modrý kód. Premiérový díl v pondělí večer na Primě.